Dobrý den, vítáme vás u světového šampionátu mužů v curlingu a dnes hraje Kanada se Švédskem. Tady vidíme kanadské fanoušky. A už je na ledě Kanada. Pouští svůj kamen a zametají. Tak ne. A už tam je. Švédsko to chce vyhrát. Teďka je Švédsko. Tak. Jede a zametají. Jo, jede. Furt zametají. Jo, dali to. A máme tu další kolo a Kanada začíná hrát. Ano, a teď posílá kámen. Zametá. A výborně rozhodili všechny švédské kameny. Jo, takže Kanada hází svůj kámen, ten kámen jede, zametají a nic. Už je ve středu. Máme tu poslední kolo a ukazuje jim, kde mají střelit. A teď posílá kámen. Zametají. A střílí a vyhrávají. Vyhráli 4-2. Je tady rozhovor s kanadským hráčem. Říká, že vyhráli, že se těší domů, že je rád, že vyhráli. A taky by chtěl kanadský hráč poděkovat soupeřům, že byli moc silní soupeři a že moc děkuje. A spoluhráčům za super hru a potom ještě fan. Takže tady vidíme opakované záběry z utkání celého a vidíme Kanadu a Švédsko, kteří hráli proti sobě. Tady vidíme, jak zametají, tady vidíme, jak točí s kamenem švédský hráč. A tady se nám radují kanadští hráči z krásného utkání. A už si tady jdou pro medaily a pohár. Tady vidíme švédské hráče, jak dostávají medaily za druhé místo. A tady vidíme kanadské hráče. Tímto vám děkujeme za krásné utkání a nashledanou.